OK, tak zdar lidi, vítám vás u dnešního videa Lachty a dneska tady máme nový týdenní upgrade, což znamená nové týdenní slavy a samozřejmě nové double a ty triple money. První slavy tady na Anis Eurus, což je v realitě Nissan 370, velice krásný LPčko, pod milion se dokonce vejdete. A jako další pro mě docela taková nesmyslná sleva je na Fister Comet, auto, který tady je od roku 2013 a je na to 30% sleva. Koupíte za 70 tisíc, nevím, kdo se bude kupovat, protože jak jsem říkal, to auto tady už je 8 let, ale... Dobře, potom tady máme hromadu sleviček u pana Bennyho, tady se na něj hned podíváme. Mrkneme se na něco, co má v tom stoku. První sleva na Bravado Yougu, což tady to autíčko jde strašně hezky vylepšit. Můžete z něj udělat takovou Scooby-Doo káru, pokud znáte Scoobyho, tak jako naprosto legendární dodávka. Další sleva na Progen Italy GTB, což je sportkára, pod milion se opět vejdete, za mě docela super cena za velice dobrý autíčko. Fister Comet zase ve slavě, samozřejmě to je stejný jako předtím. A poslední slova tady na Villard Faction, ale ten si ani nemusíte kupovat, ten můžete sehnat normálně i na ulici. Ve Varstoku tenhle týden asi nic nemáme, pokud se nepletu, mělo by to být yes, žádný slovy Varstoku bohužel. A poslední slovička je tady v Santen Sandra Superautos, a to konkrétně na Declay Stulipa, 430 tisíc. Ta dodávka úplně stejná jako u Bennyho, takže to ani nebudu nějak extra zmiňovat. To byly všechny slovičky a podíváme se na double a triple money. První triple money bychom měli mít na nějaký závody. Konkrétně tady v Rockstar Created Races. Tady máme yes, Triple Money a Triple RP at Races, pak když pojedeme dál, tak tady taky nějaký další. Myslím si, že na všechny Land Races, jak by to mělo být, yes, na všechny Land Races, které mají ikonku tady toho autíčka s tím závodem, vlastně tou fáborkou koncovou, tak na to jsou Triple Money a Triple RP. A následně další Triple Money a Triple RP jsou na vybraný mise z kolonky Mission samozřejmě. Stačí zase trošku jenom vyhledat a vidíte další mise za Triple Money a Triple RP. Ještě než se podíváme, jaký auto tenhle týden můžeme vyhrát, ať už v kasínu nebo v podzemní garáži, tak jsem si řekl, že bychom do těchto videí mohli začleňovat, jaký jsou ten týden nový time trial, takže se mrkneme na mapku, abyste viděli, kde je máme. Pro mě tady ty lokaci s RC Banditem, musíte to dát do 1 minuty a 27 sekund a pokud to zvládnete, máte za to 100 000 dolarů. Ale pozor, pokud nemáte koupený RC Bandito, tenhle závod si nezahrajete. A následně tady máme time trial, tohle je jezera lomeno rybníku 1.24. Opět, pokud to zvládnete pod tady ten čas, tak máte 100 000 na váš účet. A jakožto pódium vehiku tento týden, tady máme Reblu GTS, naprosto odporný zelený army barvy, která se mi vůbec nelíbí. A když tady to auto hodíte do nějakého pěkného paintjobu, je to vlastně originál nějaký BMWčko X6, X5, nevím teď, dáte na to auto liverku, kde je proužek a druhá strana oproti ty bílé je taková babe, shadow, černá, tak vypadá to fakt krásně. I pak zadu, každopádně, pokud se vám to povede vytočit, určitě si změňte barvu, tady ta zelená, nevím, jestli se to vůbec někomu líbí. A tento týden, jakožto Price Ride Challenge v podzemní garáži, máme... Emperor Vector, což je ten Lexus, very nice. Pěkný paintjob na něj, krásný, tak co pro to musíme udělat, aby jsme tuhle krásku vyhráli? Mko, Los Santos Car Meet, Price Ride Challenge, umístí se top 3 v 7 závodech, v Pursuit Series konkrétně. Nemáme tady ani, že se musíme umístit 7 dní po sobě, stačí 7 závodů. Tak jo, dámy a pánové, děkuji za sledování, pokud jste nový, nezapomeňte na odběr s zvonečkem, ať vám nic neuteče. Pokud se vám video líbilo a nějak vás informovalo, určitě nezapomeňte na like a my se uvidíme u dalšího videa. Sám byl Lachty, zatím čau.